natočit, tak mi tluče srdce. Jistě. Ukážu. Je to rychlejší. No já mu tam vidím, on ti netočí srdce. Opravdu. Tady budeme dneska natáčet naše krásné DVDčko. Na co čekáte? Na hrobníka. Ale já se na to vysmrkám. Jo. Jsem těžce nemocen. Nasazením života. Už dlouho, ne? Už dlouho, ještě dlouho budu. No, možná, že už dlouho, ne? Jaké jsou tvoje aktuální pocity? Vynikající. Strašně se těším. Až skončilo. Se vším. Se životem. Řekne mikrofon, či neč? Kde je nějaké místo na bordel? Jak to vypadalo? To má takový přezranou sportový plastik. Problémy přicházejí v pravý čas. Dejte to vynčat. No dneska ne, zítra. Ale to půjde. No takhle, to čekáme, Ondro? Dobré uleva. Thank you.
tak za chvíli budeš jezdit něčím úplně jiným, kamaráde. Takže trénuji něco jiného. Trénuji si kočárek. Kočárek s takovýma malýma kolečkama, aby si dal tak maximálně 5 baják. Co když ty, Lenoku, že ty budeš kočárek vozit jak kujkem? Co když vykolejím? Kdo ti ptáček? Kde to bude? Rodince vyjede, 7 jsme v Praze, 9 v Brně, v 10 v Blansku, půl desátý. To je u Blanska, jo. A já jsem na to koukal, ono je to stihne. Jo? Stihne. Asi 5 let už poslouchám, Arakány jsou nejlepší. Dobrý. Děkuju. Já bych pak založit skupinu Vykou do Dáfixa. Arakán vždycky. Jo, od jak živa. Od jak živa. A to už něco pamatuju. Od 27. Dalších 30 let, to za prvé, ať se klukům daří a těm to furt tak šlape, jak jim to teďka momentálně šlape. No, popis, že jo. Čo? Rakáň. No, jako není to moje srdcovka, ale tak jsou slavní, že jo. Takže už podepisujeme kluci na slípečky. No, jestli. Co? Konečně. Fantastické. Tak mi asi na mě zbyla p***. No, on zase podepíše. Děkuju. Tak podívej si, kam se podepsal ten dobytek do Kzanský. Já nechal nám ani svojek. Já jsem se nepojícal sem. No, tam je taky místa, tyjo. Slečny, celou dobu jste tady stáli. Co? No, stáli. A nic až na poslední chvíli? No, no my jsme nedoufali, že nejlepší nakonec. My jsme vůbec nedoufali, že bychom se dostali na řadu, tak jsme no, radši šli rovnou ke zdroji. Bylo. My bychom tam čekali v tomto a pak bychom se z toho nedostali. Poslouchám, byli jsme. Faninky? Si jo, možná no. Co byste jim teda popřáli, když mají těch 30 let výročí? No, tak ať mají další 30 minimálně. Minimálně. Jsou dobře, prostě. No, to ale už by se měli jít, nebo je prvná sene. Takže pojďte, pojďte. No samozřejmě to nejlepší, hodně super písní, jak samozřejmě točí pořád, a tím to šlape a do těch 70, 80 zdraví na to máj. A hlavně ty fanouška by pořád dorůstaly, protože ty kapely stárnou a těch mladých není tolik, jako bejvávalo, tak hlavně, ať se hodně plodí a u krásné muziky, jakou Arakán hraje. Ráčka jsou základním kamenem českého heavy metalu a bych jim moc přál, aby jim ta energie, která v nich je, a ty výborné koncerty, aby to prostě bavilo fanoušky minimálně v dalších 30 letech. Takže hodně zdaru, chlapi. Tak je to super, že se dožili. A vlastně to byla takový mezník, kdy my jsme začali vlastně s tím heavy metalem a oni ti darebáci nás potom převálcovali, jako jo, což vždycky je něco lepšího, že říká se, že žáci přeštili své učitele, což bych řekl, dneska jsem to viděl, jsem to na několika festivalech a myslím si, že to je hodně vysoká ta kapela a jsem i rád, protože jsem jeden z mála muzikantů, který přeje ostatním a to je strašně důležité. Znáte ten tip, jak se potkali ti dva muzikanti a nikoho nepomluvali. Tak radíme, jsme na Masters of Rock 2012, Arakáni slaví 30, co bys jim popřál? Už 30, jo? No, až já budu mít 30, tak já si taky udělám DVDčko. Je to chválihodné, já mám Arakán rád, to jsou naši souputníci a je to taková ta kapela, která nikdy v životě neuhla, jo. Tak já jim přeju, ať neuhne i nadále, ať zůstane svá, tak jako byla celou dobu a
ať se to dobře prodává a hodně not, hodně nových not do budoucna. To bych popřál já. We'll be right back.
Pojď tady vedro. Vedro, viď? Teplo. Teplo, we'll be right back.
Lukáši, ty jsi nepřidal ten kopák, viď, asi, jo? Tak v těch kalupech ztrácí. A akce! We'll be right back.
šišla. Ta první, já jsem měl tu první lepší. Jo. Já jsem to šišel. Slyšel jsi, já jsem šišla. Já strašně omlouvám, že jsi prostě šišla. Že se ti nedrží protéza, tak oni pevou nějaký odpidlo na to. Ne, ne, právě jak jsem se musel to polívat, tak jsem polo to lepidlo. Jo, takhle. Tam někdo zapomněl jazyk. No, klapka. Akce. We'll be right back.
natočit, musíme to zjistit. Všichni na to máme stejně, ano, jasně. Tu umíš natočit, tak mi tluče srdce. Jistě. Je to rychlejš. No já mu tam vidím, on ti netočí srdce. Opravdu. Kamery? Jo. Kamery? We'll be right back.
Máš to spožívat!
sám sebou. Přistupu na scénu. Já tohle smazám. Se zbytek se dát. To, co bylo. Nechává stopy nečekají. To, co bylo. Nedá spát.